Ahoj, tady Martin Tischer a dnes si ukážeme, jak si vyplnit daňové přiznání za rok 2016 své pomocí podle našeho videomanuálu. Dotedy musí všechno podávat daňové přiznání. Jsou to živnostníci, všichni, co mají příjmy z pronájmu, zaměstnanci se souběhem zaměstnání, anebo lidé s příjmy ze zahraničí. Pokud mám příjem ze živnosti 0 korun, musím podávat daňové přiznání? Ano, doporučujeme podat i v tomto případě daňové přiznání. A přiznání letos musí být odevzdáno do 3. dubna 2017, což je pondělí. Tak, teď si stáhni formulář pod videem a můžeme začít vyplňování. Než začneme vyplňovat, doporučuji mít při ruce i pokyny, v případě, že budou potřeba, a už jdeme na to s vyplňováním. Začínáme místně příslušným finančním úřadem a územním pracovištěm, pak do kolonky 01 vypíšu DIČ, pokud mi bylo přiděleno, pokud ne, tak do kolonky 02 rodné číslo. A dále pak zaškrtnu, že se jedná o řádné daňové přiznání a vyplním kód typu daňového přiznání. A kolonka 05 a 05A dávám ne, protože si přiznání zpracovávám své pomocí. Tady vyplníme rok, za které se daňové přiznání podává a údaje o poplatníkovi. Pokud máme příjmy ze zahraničí, vyplníme i to, co je na první straně dole. A jdeme na druhou stránku, do řádku 31 zapíšeme veškeré hrubé mzdy za rok 2016, do řádku 32 sociální a zdravotní pojištění placené zaměstnavatelem, do řádku 34 opíšeme součet řádku 31 a 32, do řádku 36 zapíšeme to, co je na řádku 34, do řádku 36a opíšeme řádek 34 ovšem bez příjmů ze zahraničí. Řádek 37 obsahuje příjmy z podnikání po odečtu výdajů, případně paušálních výdajů. Řádek 38 příjmy z kapitálového majetku, například nezdaněné úroky. Do řádku 39 zapíšeme příjmy z pronájmu, opět zde po odečtu výdajů. Do řádku 40 ostatní příjmy, opět po odečtu výdajů. Řádek 41 zahrnuje součet řádku 37, 38, 39 a 40. Řádek 41a totéž, co je v řádku 41, ovšem bez příjmů ze zahraničí. Řádek 42 je součtem řádku 36a a 41a kladný a řádek 44 ten zahrnuje uplatnění daňové ztráty, ale maximálně to, co je na řádku 41a. Řádku 45 pak bude základ daně, který bude rozdílem řádku 42 a 44. A ve třetím oddíle vyplníme nezdanitelné části základu daně. A do řádku 54 potom bude zapsán součet řádku 46 až 53. Do řádku 55 napíšeme řádek 45 minus řádek 54. Řádek 56 je to samé, co je na řádku 55 zaokrouhleno celé stovky směrem dolů, případně tam bude 0. A řádek 57 potom bude 15% z řádku 56. Do řádku 58 vyplníme řádek to samé, co bylo na řádku 57. 59 v případě, že jsme poplatníci solidární daně, tak ten bude na řádku 59. A součet řádků 58 a 59 zapíšeme na řádek 60 a výši daňové ztráty napíšeme na řádek 61 v kladných číslech. Dále pak v pátém oddíle vypíšeme slevy na dani podle paragrafu 35, 35a a 35b. Následují pak dvě tabulky, pokud uplatňuji slevu na manželku, slevy na dani podle paragrafu 35b a odstavec 1 a slevy celkem zapíšu do řádku 70 a z řádku 71 zapíšu řádek 60 minus řádek 70, případně 0 a v další tabulce vyplňuji daňové zvýhodnění na děti, to vše ovšem ještě nelze, pokud uplatňuji výdaje paušálem a z podnikání. Do řádku 74 zapíšu řádek 71 minus řádek 73. Daňový bonus řádek 72 minus 73. Do řádku 76 napíšu, kolik jsem dostal daňových bonusů již vyplaceno. Do řádku 77 řádek 75 minus řádek 76. V sedmém oddíle řádek 84 a 85 se týká záloh se zaměstnání i z podnikání. Do řádku 91 zapíšu, kolik zbývá doplatit, respektive řádek 74 minus 84 a 85.
Na konci napíšu, jaké mám přílohy, pokud jsou nutné, přílohy příjmů z podnikání, z pronájmu a ostatní příjmů, příjmy ze zaměstnání, neuplatnitelné částky, také každé má svoji přílohu a opíšu dole počet listů příloh celkem. Nakonec je potřeba vypsat datum, razítko a podepse. A pokud mi vyšel přeplatek, je nutné vyplnit tady žádost o vrácení přeplatku na daň z příjmů. A máme hotovo. Teď už jenom zajít na místně příslušný finanční úřad, odevzdat to daňové přiznání a pokud jsem živnostník, nezapomenout na přehledy pro sociální a zdravotní pojištění. Věřím, že díky tomuto videu si teď zvládneš hravě vyplnit daňové přiznání sám a budeme spolu na stejné lodi.